Vítám všechny rybičky a podíváme se na vaše poselství na měsíc duben. První karta vám vyšla, je vám pomáháno. Nebesa se vám v pozadí snaží všemožně pomoci. I když zatím ještě nevidíte hmatatelné důkazy, věřte, že vaše přání se zhmotňují právě teď. Je to s vámi podobné jako s námořníky, kteří se blíží k pevnině, kterou dosud nevidí a přesto zaznamenávají první známky života. Zpěv ptáků či větve plovoucí v moři. Tato karta vás vyzývá, abyste si všimli, že pevnina neboli uskutečňování vašich přání je už na blízku. Třeba, že ještě nemáte důkazy o tom, že zhmotňování vašich přání probíhá, tato karta vás ujišťuje, že vaše modlitby byly vyslyšeny a zodpovězeny. Zachovejte si svou víru a vděk a otevřete tak dveře svým touhám. Milé rybičky, pokud po něčem toužíte, něco si přejete, aby se stalo, tak věřte tomu, že celý vesmír vám pomáhá, jenom je potřeba ještě trochu trpělivosti. Nemusíte se bát, že se na vás zapomnělo. Jen všechno má svůj čas. Určitě se nebojte obrátit se svou prosbou na vesmír, na anděly, na Boha, na cokoliv, na co věříte, na své předky. Protože v dubnu tyto síly vám budou opravdu hodně ku prospěchu. Další poselství máte poznání. Hledej poznání. Vědění je ten nejmocnější nástroj, s jehož pomocí můžete měnit svůj život i svět kolem sebe. Budování znalostí je trvalý proces a jeho výsledky jdou s vámi po celý život. Nikdo vám je nemůže vzít. Vědění je pevná základna, která vám zajistí příležitosti k seberealizaci a svobodu při výběru životní cesty. Přináší sebejistotu a jasné myšlení a proto k němu směřujte s nadšením a pevným záměrem. Poznání rozšiřuje vaše obzory a vyhlídky do budoucna. Tento měsíc je ideální čas na to, abyste více hledali nějaké informace, více se vzdělávali. Pokud chcete něco začít ve svém životě, nejdřív si zjistěte ty informace, studujte a sosejte všemožné znalosti. Můžete se i vzdělávat nějakým kurzem, seminářem. Více se zaměřte na svůj seberozvoj. Pokud přemýšlíte o nějakém oboru, že byste se rádi do něj pustili, tak opravdu v tento měsíc by to bylo velice vhodné a příznivé. Takže rybičky, máte něco, o čem přemýšlíte, že byste se chtěli do toho pustit, ale myslíte si, že nejste dostatečně kvalifikováni? Tak se opravdu nemusíte bát do toho pustit a začít si vyhledávat všemožné zdroje o tom, jak se dostat k vašemu vytouženému cíli. Další poselství máte: kontroluji, věřím. To, že chceš mít všechno pod kontrolou, znamená, že nedůvěřuješ svému okolí a situacím. Z toho vyplývá, že nevěříš sobě ani vesmírnému vedení. Možná už v dětství k tobě chovali nedůvěru. Přenesli na tebe svůj strach. Strach, že se ti něco stane. Strach, že upadneš, budeš nemocný a že něco nezvládneš. Nenechali tě dělat věci tak, jak jsi chtěl. Polož si se zavřenýma očima tyto otázky. Proč si nedůvěřuji? Odkud ten program pramení? Kdy a proč na mě byly kladené vysoké nároky? Proč a ve kterých situacích chci mít všechno pod kontrolou? Jakmile si odpovíš, budeš vědět, odkud tvé programy kontroly a nedůvěry pochází a lépe se ti s nimi bude pracovat. Na závěr si odpověz, jak to mohu změnit. Věřím je rozhodnutí, věřím procesu a vesmírnému vedení. Takže kartičky po vás chtějí, abyste si více věřili a abyste i důvěřovali více tomu svému okolí, lidem kolem sebe. Protože je dost možné, že se snažíte mít někoho pod kontrolou. Myslíte si, že někdo musí jednat přesně tak, jak vy chcete. A tak ho třeba pak sledujete na sociálních sítích, kontrolujete mu telefon, sledujete každý krok dotyčné osoby, jen abyste měli jasno a kontrolu nad tím, co dělá, co si myslí a co možná udělá.
Ale pokud se snažíte mít nad někým kontrolu, ztrácíte spoustu vlastní energie. Nechte ty druhé více, ať si dělají, co chtějí a ať ukážou, jaký ve skutečnosti jsou. Možná se bojíte právě nějaké nejistoty a proto pak se snažíte mít všechno pod kontrolou. Ale je důležité, abyste více věřili jak ostatním, tak i celému tomu procesu, co se kolem vás děje. A nejde o to, abyste všem věřili to, co říkají, ale jde o to, abyste věřili, že všechno se děje ve váš prospěch. Pokud někomu vy nedůvěřujete, tak je dost možné, že tam je základ opravdu nějaké lži pro vás, ale vy se to snažíte změnit a nechcete si to připustit. Pokud někteří lidi z vašeho života mají odejít, tak je nechte, nesnažte se je držet za každou cenu. Nesnažte se namlouvat, že někdo je skvělý, i když třeba vůbec není. Nebo že nějaká věc, situace je pro vás vhodná a přitom opravdu není. Další poselství máte petalit a podíváme se na oblast vztahu. Někdy jste natolik emočně vtaženi do situace, že nedokážete najít to správné řešení. Je také možné, že tomu, co se skutečně odehrává, nelze porozumět analyzováním detailů a domněnky, co asi způsobilo chování vašeho protějšku, mohou vyvolat emoce. Jít vpřed teď znamená udělat krok zpátky, nedělat nic a pozorovat, co se děje mezi vámi a tím druhým člověkem. Brzy vám bude všechno jasné a vy se stanete pozorovatelem. Přijdete na to, že jste vlastně nemuseli udělat nic, aby se daná situace změnila. Žije vlastním životem a nabízí vám cenné lekce. Někdy chceme změnit věci hned, i když jediné, co se po nás chce, je dát tomu prostor a naslouchat. Takže ta kontrola opravdu může souviset s vašimi vztahy, že třeba jste v situaci, kdy vlastně nevíte, jak dál pokračovat v tom vašem vztahu. Nejste si úplně jistí, co se tam děje, ale tuto chvíli je důležité, abyste to přestali řešit a jenom prostě pozorovali, jak to skutečně je. Bez emocí, bez očekávání, bez kontroly. Jestli ten vztah má smysl nebo nemá smysl, jestli ten druhý vám chce věnovat tu pozornost nebo nechce, jestli má o vás zájem nebo ne. To jsou skutečnosti, které si musíte opravdu přiznat a vidět v pravém světle. Nežijte v nějaké iluzi nebo nějakém ideálu, co si namlouváte. V tom dubnu v oblasti vztahu je důležité nebýt emočně vtažen právě do těch situací. Což znamená zbytečně nevyšilovat, zbytečně se nestresovat, nesmutnit, ale jen pozorovat. Někdy to je opravdu těžké, ale aspoň to zkuste. A může se to týkat i vztahu s přáteli, s rodinou, s kýmkoliv. Další poselství máte od předků. Vše ti půjde lépe, když na sebe přestaneš tlačit. Zvolni. Dovol si nemuset, ale chtít. Věř, že ti nic neuteče, právě naopak. Načerpáš energii a bude se ti daleko snadněji pokračovat v tom, co jsi chtěl udělat. A nebo zjistíš, že to dělat vůbec nemusíš, jelikož samo vyplyne jiné řešení a jiná cesta. Uvidíš, že když na sebe přestaneš tlačit, půjde ti vše snáze a lehčej. Bude se ti žít lépe, pokud nebudeš pod tlakem a tvé nitro nebude mít pocit, že prostě musí. Takže určitě zbytečně na sebe nenakládejte moc práce nebo zbytečné požadavky. Více se v tom dubnu uklidněte, zrelaxujte, soustřeďte se spíše na to poznání a nebojte se žádat o pomoc. Poslední poselství máte afirmaci, kterou by bylo dobré si opakovat. Jsem na správném místě. Kamkoliv jdu a kohokoliv potkám, nacházím lásku, nejvyšší dobro, které na mě čeká. Takže určitě buďte i dobře pozitivně naladěni. Kdybyste měli zájem o osobní poselství přímo pro vás, můžete ho mít za 90 korun nebo 4 eura. Veškeré informace naleznete na mém webu. Budu moc ráda za vaše
sledování a za váš odběr. Tak jo, rybičky, zbytečně se v tom dubnu netrapte, buďte víc v klidu a mějte se hezky. Ahoj.